Ty brjo, to jsem nevychytal. Oj, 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 ztráty, ztráty. Jeď, jeď, jeď. Takže čau lidi, zdraví vás Venkis. A vítám vás u dalšího dílu Colin McRae. Nebo Colin McRae, to je Colin McRae Rally, abych to řekl správně, jak to má být. No, asi jste neviděli, teď jsem zapl nahrávání. Ano, teď je to vidět, jsme na Rally Monte Carlo. To bude docela jakože obtížný, protože 50% deep snow a 50% lehký snow. Takže to nebude žádná prča už. Na sněhu. Ale má to dobrý zvuky. Jo, přesně o tom mluvím, jako hrabe na tom ledu, tak to má libový zvuky. To si ještě pamatuju z dětství. Pamatuju si, že jsem vyloženě vždycky jenom stál na místě a blbnul hrabání na tom asfaltu a užíval jsem si ten zvuk. Ale tady opravdu první asi nebudu, protože to je strašně těžký udržet na té silnici. To nevadí, ale body máme nahrabaný, takže to stačí tak nějak dojet do cíle. Tu já jsem první, jo, s takovýmhle šulinským výkonem, jo. Tady byl přesně slyšet trochu ten zvuk těch gum, jak pištěj. A to dělá právě, že jenom tady na tom Monte Carlu. Jsem to trošku opřel. A opravdu jako lidi, zkuste si tu hru někdy stáhnout a vyzkoušet, jo? To není to tak lehký jako dnešní arkádovky. Tohle je sice taky arkáda, jo? Ale prostě to ovládání všechno, je to těžká hra. Tady první nebudu ani náhodou. Tady se prostě chybuje. Ale první, jo, jak je to možný. Jo, a to prostě vidíte tu nevyváženost, jo. Tady chybuju, tady uznávám sám, že dělám chyby. A jsem první, jo. A tam jsem si myslel, že jedu jak pán. Nešlo udělat víc. A prostě jsem to nedával časově. A tady bych mohl mnohem líp zajet. A stejně jsem první, jo. Teď třeba chyba, to jsem tratil na tom, jo. Dalo by se to zajet líp, ale tam jsem prostě neviděl prostor, jak to zajet líp. A teď jsem třetí najednou, no, tak nechápu to, jak to je, ty úseky hodnocený. Ty brdě, to horizontem pěkně schovaný, to byla chyba jak blázen. Tohle taky, pěkně tady hopsám od mantinelu k mantinelu. Teď budu tak šestej, ne? Třetí furt. Snažíme se, snažíme se! Ou. Oh. Trošku jsme to ťukli. Tady už jakýsi opravy budou potřeba. Už to je takový poťukaný. Ale tady to prostě líp zajet nejde, no. Boom, zás. Chudák auto. Bum, zás. Ale to jsou jen takový lehký, ťukám se. Uvidíme na konci, co nám to ukáže v depu. Na kolik procent je ta karoserie poškozená. Ale zlepšil jsem se asi časově. Kurde, ještě mouchá do toho, no teď jsem udělal chybu kvůli mouše. Vybrat ten strom. To bylo štík, kdo jsem ho nevzal. Ty brjo. Jinak zkoušel jsem to hrát na volantu a volant ta hra nebere. Nebo aspoň na PS3. V manuálu jako je vyobrazeno, že to nějaký volant bere.
Časově jsme se zlepšili, ale... Ale tady byl krásně slyšet ten zvuk těch gum, co mě vždycky fascinovalo. Volanty to bere, ale jenom nějaký PS1-čkový volanty, jo? Tak jedeme dálov. Máme tady opravy? Máme. A ta karoserie je nic moc. Řízení, brzdy minutu, gearbox. Karoserie tady ani není, elektrika, engine, brake, handling. Tady ani karoserie není na opravu. To ve dvojce už je pak to menu takový jakoby obsáhlejší těch oprav. Tam už se dá opravovat víc. Uvidíme časem, jako rozhodně ji koupím. To je srdeční záležitost Colin McRae dvojka. Nebo Colin McRae Rally, takhle. Já ten název furt komolím. Musím se na to soustředit, aby jsme něco dobrýho zajeli. Opravdu na tom sněhu to není tak jednoduchý. Ty ale první. Ale jak dlouho? To mě vždycky tak navnadí. Ty brdio, to jsem ale zalek pán. Teď si zase budu myslet, že jedu jak bůh a budu o 3 sekundy třetí. Ty o 4 sekundy první. Au, bum, jsem slyšel, jak se sype sklo. O, světýlko. Bohužel. A na vrakáči se jí všude válí. Tyba, soustředím se na to, snažím se zajet nejlepší výkon, co jde. Ty jo, 7 sekund. Au. Teď se možná brzdě vytěžně brzo. Tyba, jsme skoro v půlce závodu. A máme solidní náskok. Teď to nesmím podělat. Ale tady mi to docela sedí, protože tady ten asfalt, ono to na něm drží docela líp. Ty brdě, to jsem taky vzal jak pán. 8 sekund, super. Já to kombinuju, jakoby přibrzdím si normální brzdu a pak tam hážu rukáv do těchto těch ostrých zatáček. O tom se není vidět, ale fakt to beru rukávem. Mě to rozhodilo, ale nebudu se vzdávat, furt se budu soustředit naplno. Jsem spokojený se svou jízdou. Nevysklíme druhý světýlko, ne, drží se. Jsem čekal, že na tom svodí dílku padne. 14 sekund, ty brjo. Jo, zase nepadlo, už jsem se zadržel úplně dech, že křupne. A drží se světýlko. Poctivý, kvalitní, škodovácký. 17 sekund, ty brjo. Jo, ten horizont mě trochu vyhodil. Ty, ale baví mě to. Tady jsem do toho zažranej. A tohle se týlko už je vysklený, tam to nevadí. Ty brďo, jo. No a to je přesně ta obtížnost nevyvážená, jo. Já to nepochopím. Jednou nadělím 19 sekund a jindy prostě jsem furt ve ztrátě. A nevadí. I tak si to užijeme, i když ta obtížnost je taková jakási nevyvážená, furt to je zábavná hra. Máme tady jakýsi opravy. Ani nás to moc nestálo. Já jsem dobrý driver, já to auto moc nenakládám. Chci mu dostat prostě být tarmak. To je určitě... Jo, to je tady ten asfalt. Tak to mě půjde zase. Jedem. Jo, hned z začátku docela slušný výjezd.
A už, už. Nevadí, nevadí. Jsme vyskli světýlko. To je moje mise. Ty brdě, to jsem šel naplno na brzdy. A tak, tak jsem to dal. Ale zase jako, nebudu to hrotit. Nevyskli světýlko za úkor pomalýho času, jo. Prostě, když budu cítit, že to někde musím opřít, tak to opřu. Třeba jako tady. A světýlko drží. Ale bylo krásné vidět, jak se ty plochy ohly. Ten první. Po 6 sekund, ale tohle je těžká zrať. Tady opravdu na tu brzdu dupu už. Už jste si všimli, že v tom prvním partu ten na tu brzdu skoro vůbec nešahal. Tak tady je vidět, že ty brzdovky docela svítějí. Ty brďo! O, zaplacen! Je to 4x, není to 4x4 tato Fielda vlastně. A stejně vyjela. A dobrý zimáky. A jaký vraníky má. No s vraníkama nevím, jak by vyjela. A sranda musí být. O, tady to je úplně suchý, tam to bylo zasněžený. Vydává ten asfalt úplně jiný zvuk. Ty jo, fakt to je pecková hra. Ty brdě, ale fakt jedu jak bůh. Nebo se mi to jenom zdá. 16 sekund, dobře jim dávám. No ty brdě, nepamatuju si, kdybych si poslední dobou také dobře zajezdil. A teď mi všichni řekněte, že dnešní hry jsou lepší. Ukažte mi nějaký rally, kde se budu takhle bavit. Nepamatuju si. V poslední době nějaký soudobý rally, kde bych se takhle bavil. Oj, oj, chuděra. Nevadí, nevadí, holka, jedem, jedem. Trošku jsme tě pokřtili. A ty to zvládneš. Ty bude, tady bude nějaká ostrá zatáčka. Ty brjo, to jsem nevychytal. Oj, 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 ztráty, ztráty. Jeď, jeď, jeď. Ale měli jsme 17 sekund, to, jako to, na tomhle jsem snad 17 sekund netratil. Tady to rozhulíme. Já tam nevidím, pořádně. Jako o mě to sice ten navigátor říká, ale... O, 17 sekund, to je ca. Ty, jak hopsa. Máme to 30 bodů, no, to vyhrajeme, i kdybychom nechtěli. Uvidíme, co budeme mít teď. Jo, ta grafika mě nepřestane fascinovat, to je fakt superová hra. Austrálie. Jede na to, hoši! Ty jo, já to docela taková easy trátil, nemůže mi to zdát. No, to takhle vypadá, že to je easy a pak budu brečet, že to je hardcore. Záleží, jak je teď zase nastavená ta obtížnost. Ty jo, to je vlastně tohleto, no to je v high, tady je samý stromeček. Tohle je těžký hardcore. Tady se musí jet s citem, protože jak se vylítne z tratě, tak okamžitě člověk koupí nějaký strom. Je zajímavě udělaný, jak člověk vyjede z ideální stopy, z té cesty a najede na nějakou trávu nebo na něco, tak toto auto brutálně moc zpomaluje. No do prdele, to je přesně ono. Říkal, no tak tady nebudu první. O, hned vysklený sklíčko. Na světýlku 8. Tady to je hrozně těžký rally. Jenom vyjedu z té ideální stopy, tak hned to úplně brutálně zpomaluje. No. A ještě to trochu stáhnu, to jako 8 100% nedojedu, jo. Ty brďo, sedmej. No a to vůbec nestáhnu, 3 sekundy, ten rozestup mezi náma je malej. Mám ještě někde vůbec prostor ty 3 sekundy dohnat?
Skoda, že to není v kilometrech, ta rychlost. Jo, mám tak jsem se tam vyšel. Já se na to soustředím, co to dá, ale tohle je opravdu těžká trať. To se nedá jen tak jednoduše. Tady už člověk 5 sekund, a to si nepřipadám, že bych jel tak úplně nejhůř, jo? Hej. Ta obtížnost hrozně kolísla. Možná bych si měl přečíst nějaký soudobý recenze. Zajímalo by mě, co na to říkali recenzenti v té době. Ale ono jako se to těžko hodnotí, třeba v té době to bylo také normální, jo, tak to asi tak hodnotit nemohli. Zajímalo by mě, kdyby tak teď vzal do ruky nějaký profi recenzent, aby mi řekl, co si o tom myslí s ohledem na dnešní hry. No a najednou jsem to stáhl, jo. Najednou je 4-sekundový rozestup na druhý místo. A já tomu nerozumím. Jump. Tak se ukáž, jumpet. Jo, dobře to jumpuje. Jo. Oj. Ne! Mám, jsem trefil na stromeček. Teď jsem zachyboval, jeď ale. Ale to je ono, vyjedu mimo cestu a hned to vůbec nejede, to je divný. Přece ta tráva neklade takový odpor, že by na tomto auto vůbec nejelo. To jsem hodně ztratil. Sedmej! What? No, to nadělám. Jedna takováhle chybička a nesedmej. No nevadí. Musíme se s tím nějak poprat. Tak, teď budou nějaký opravy, protože jsem to tam ťuknul, no, jsem to věděl, tak, jeden. Času na to máme dost, ta hodinka nám na to bohatě stačí. Tak, uvidíme. Jdem. Skončit aspoň líp než sedmej. Pojď. A tady na tom povrchu to vůbec nesedí, no. A to už je lepší. Tohle tady by bylo převážně tratit, tak bych něco dohnat mohl. Já jsem první. Divný. Brjo, mohl jsem na ty brzy o trochček dřív. Ale stejně jsem si myslím, že to bylo dobrý. Mohlo to být horší. Tyba, teď jsem byl zmatený, kam mám jet. Jo, a hned třetí. Plave mi to tady. Pojď. První. A zase o 4 sekundy, jo, ta obtížnost tak... Nebudu se k tomu vyjadřovat. Ty jumpy mě baví. No, to jsem nevychytal. No mi neříkejte, že tady jedou o tolik malej. Kvůli těm jumpům, aby si nepoškozovali podvozek? Já nevím. Ty brďo! Slyšel jsem gate, jakože brána, ale hnul jsem s ní na poslední chvíli. Já ho trochu poslouchám, co říká. Protože když uslyším gate nebo něco takového,
nebo bridge jako most, jo, a tohleto, tak si dávám bacha a začnu přibržovat. Abych se do nějakého úzkého místečka narval. Do mrdic! Mohl jsem to umět, to auto. No, soustředím se, máme konec, jo, to bude dobrý časový náskok. A tady máme 12 sekund náskok, já to prostě nerozumím ty obtížnosti. Takže bychom to v pár dílek dohráli. Jak je ta hra dlouhá? Elektriku můžeme upravit, šup. Poslední Austrálie. Kolik tady je vůbec těch? Já jsem si to manuálu pročítal, ale nepamatuju si to. A tady to zase bude těžká trať. Ještě jsem nevypozoroval, čím je ta obtížnost ovlivněná. A to třeba... No a jsem pátý, ty brďo, a to jsem neudělal žádnou chybu. Jak bych tady měl, abych byl první? Zahal jsem tu zatáčku teď špatně, udělal jsem chybu. Dala se projet rychleji. Jedu všude naplno. Pátý. Nic jsem nestáhl, ještě jsem ztratil. Teď chápu. Jako to je docela dost těžký arkádový simulátor. Protože to tady je jak v reálu. Každá pídí chybička je hned trestaná, že ztrácím. No furt na té liště mám červený, že jdu furt do minusu. A tady je za mě dlouhý rychlej úsek. No. A na druhém rychlém úseku hned mám sekundu navrch. Nechápu to obtížně. Přesně jsem to čekal. Že na úseku, kde se dá jet hodně rychle, prostě ten čas naženu. A na nějakých technických těch, oni jedou úplně brutálně rychle. No. To je divný. To pak jako s tím člověk nic neudělá. Když dostane technickou trať, tak ani snad vyhrát nejde. Já se budu se podívat na YouTube, jak to jezdí ostatní. To je v mílích, nebo to je v kilometrech ta rychlost? Kdybych jezdil furt jenom 90, má 240 koní to auto. Ty brďo. No před finishem takováhle chyba. Ale stejně budu v plusu, protože to byl dlouhý úsek, no 3 sekundy. No tady jsem o 20 sekund, ještě o roudu je. Ještě dvě země budu absolvovat. A nejdu špatně si myslím jako... Švédsko. Švédsko to bude taky sníh si myslím. Rally Shred 1998. No 90% ice. 90% led. To nebude dobré. Ty brďo, to vůbec nechce ani jet. To je ještě horší než to Monte Carlo. Oj.
A už zapadáme. Jeď, holka, jeď. Tady budu poslední. Tady se musí hodně opatrně. Jo, zatím jsme dobrý. Na to, že jsem vymetl jeden příkop brutálně. Tyba, snažím se! Ale tady se to fakt nemůže hulit pod plným. Jak to dělá takový ten divný zvuk? Takový ten tiu tiu tiu, tak to pouštím plyn. Ale tady možná docela i chápu tu osmou pozici, protože si nepřipadám, že bych jel bůh ví jak dobře. Tady je z toho nebo co čuji. Zatím teda jo, až odjedu nějaký dobrý úsek, bude to furt... No jestli vůbec odjedu nějaký dobrý úsek, jaj! Ale já jsem furt osmý, dobrý. Prčic! Ta obtížnost je brutální, to se nedá. Já už chci se tohohle závodu zbavit. Nemám rád. Jakýkoliv závodní hře nemám rád sníh. Ne, kor tady, když okamžitě člověk zapadne a než se z toho vyhrabe. To dojedu 8, to lepší nebude, no? Sakra, to jsou dlouhý tratě, do prčic. No do prkelý ohrady, zrovna to nejhorší je tak dlouhý. To co mě nejmíň, no do prčic. To co mě nejmíň baví je nejdelší. Je nepříjemný ten sníh, hodně nepříjemný, ale jsem pro osmej, to je dobrý. Jo, ale 17 sekund. To je hodně velká ztráta. A tak za ty chyby se s ním dá počítat. Ty brďo, 21 sekund. Ale to jako uznávám, že to fakt koním, jo? Ale snad nebo 21 sekund. Fakt bych tady chtěl ducha toho, kdo to jel přede mnou. Fakt bych to chtěl vidět. Zajímalo by mě to. Ten, co je první, ať by jel přede mnou duch. Kdo a jak takový čas zajel? Chtěl bych to vidět. 22 sekund, a to jsem jel dobře. Tady v obtížnosti je opravdu nevyrovnaná. Jeden závod vyhraju o 20 sekund a druhý závod o 20 sekund jsem osmý. Sedmej, dobrý, aspoň jsem něco stáhnu. Jebeda, celkové furt sedmej. Ale mám 40 bodů v tom v žebříčku, takže by nemuselo dopadnout úplně tak nejhůř. Tady máme všechno opravený, ale blížíme se k 30 minutkám, takže to tady ukončíme. A uvidíme se u dalšího dílosu, no. Takže jo, lidi, mějte se, čus.